Zdravím všechny posluchače. Dnes vám přináším velmi zvláštní a strašidelnou kolekci pohanských příběhů. Ačkoliv jsou to pouze příběhy, existuje jeden mezi nimi, který se doopravdy stal. Ano, slyšíte správně. Jeden z těchto příběhů není pouhou fikcí. A nyní vás vyzývám, abyste se pokusili uhodnout, který z těchto příběhů je ten pravdivý. Něco jako ve věřte, nevěřte. Pokud se vám tato sbírka bude líbit, budu rád za like. Užijte si poslech. Při cestování norskou krajinou si dejte pozor na paroži. Pokud jste někdy cestovali norskou krajinou, možná jste se setkali s různými parohy, zavěšenými na stromech u silnice. Na moutných borovicích, které obývají vnitrozemskou divočinu, jsou přibity stovky těchto velkých losých parohů, které se táhnou kilometry daleko. Obvykle je najdete zavěšené uprostřed kmene, kde jsou na dohled od silnice. Některé z nich jsou dokonce pestře zbarvené a mají zábavné vzory. Po vygooglování toho, co mají představovat, se setkáte s norskými novinovými články, které pravděpodobně hovoří o tom, že paroží je součástí umělecké instalace, která má řidiče udržet při jízdě soustředěné a zabránit jim v podřimování a podobné nesmysly. Ale víte vy co? To není ten pravý důvod, proč tam jsou. Místní vám to stejně neřeknou. Můj příběh začíná 25. září tohoto roku. Na 19. narozeniny své přítelkyně jsem se rozhodl, že s ní chci strávit víkend na vysoké škole, kam nedávno nastoupila. Neviděli jsme se víc než měsíc a život ve vztahu na dálku se ukázal být překvapivě osamělejší, než jsem původně předpokládal. Vzhledem k tomu, že většina mých blízkých přátel také odjela z města studovat, zůstal ve mně pocit osamělosti, který jsem nikdy předtím necítil. Pocit prázdnoty, který mě provázel všude, kam jsem se hnul. Dokonce i trénink boxu nebo hrání mých obvyklých videoher mě už málo kdy bavilo. Opravdu jsem si připadal jako skořápka svého dřívějšího já. Tohle se mnou udělala osamělost. Právě proto mě tolik zrušovala myšlenka, že navštívím svou přítelkyni. Toužil jsem po společenské interakci a odpočinek od všedního života byl přesně to, co jsem potřeboval. Jediným mým problémem byla vzdálenost mezi námi. Musel bych si koupit buď drahou obousměrnou letenku, nebo jet 9 hodin rovnou po nějakým terénu po hrbolatých skátralých silnicích. To druhé pomyšlení se mi moc nelíbilo. Otevřel jsem si na telefonu bankovní účet a zkontroloval zůstatek. Povzdechl jsem si, když jsem si uvědomil, že nemám jinou možnost, než požádat rodiče o svolení půjčit si rodinné auto. Po hodinách přesvědčování, které mi připadaly jako hodiny, mi dali váhavě zelenou a táta mi neochotně hodil klíčky. Ačkoliv byli zpočátku skeptičtí, nejspíš si mysleli, že dostat se znovu na čerstvý vzduch a do kontaktu s lidmi mi celkově prospěje. Nemůžu říct, že bych nesouhlasil. Vyšel jsem po schodech do svého pokoje a nadšeně zavolal své přítelkyni, abych jí oznámil dobrou zprávu. Zatímco jsem si začal narychlo balit kufry. Než jsem zavěsil, řekl jsem jí, že zítra ráno odjíždím, že pokud vše půjde podle plánu, může mě očekávat kolem 6. hodiny odpoledne. Vyslovit to nahlas mě naplnilo hrůzou. Nejdelší vzdálenost, kterou jsem kdy předtím ujel, byla k prarodičům přes fjord. 2 hodiny cesty od mého domova. Byla to 9-hodinová cesta, nepočítaje zastávky na odpočinek a přestávky na jídlo po cestě. Není třeba říkat, že mé předchozí zkušenosti na cestách v porovnání s tím bledly. Skočil jsem do postele a zasténal, když hlava dopadla na polštář. Čekal mě dlouhý den. Následující ráno mě probudil budík v telefonu, který vesele cvrlikal.
Po několika minutách probouzení vědomí jsem se rychle zvedl na nohy a oblékl se. Seběl jsem dolů, popadl ze spíže pár energetických tyčenek, nacpal si do kapes a spěšně opustil dům. Neměl jsem času na zbyt. Ranní slunce už rozpálilo vnitřek auta mých rodičů. Když jsem se posadil na sedadlo řidiče a cítil, jak se mi rozpálená kůže volantu roztéká do prstů, připadal jsem si, jako bych vstoupil do pekla. Zapnul jsem zapalování a okamžitě přepnul klimatizaci na minimální stupeň. Zatímco auto začalo chladnout, otevřel jsem GPSku a hledal nejrychlejší možnou trasu do cíle. Bydlím nedaleko malého norského města Trondheim. Nepochybně jste o něm nikdy neslyšeli. Město se nachází poměrně daleko na severu a leží blízko pobřeží. Mezitím se nová vysoká škola mé přítelkyně nachází kousek od Osla, hlavního města země. Jediné, co nás dělilo, bylo více než 500 kilometrů hor, lesů a schátralých dálnic. Jo, co by se mi na tom nelíbilo. GPS vypočítala trasu, která vedla přímo krajinou tak čistě, jak to jen šlo. Při pohledu na část displeje, která mě informovala o předpokládaném čase cesty, mi z těla unikl dlouhý pozdech. A bylo tam 9 hodin a 32 minut. Delší, než jsem původně předpokládal. No nic, upravil jsem zrcátka, zařadil drive a vyrazil směrem na jih. Prvních pár hodin cesty uběhlo rychleji, než jsem čekal. Zdá se, že při řízení, alespoň na začátku dlouhé cesty, se pojem času značně liší od toho, co běžně vnímám. To, co nám v autě připadá jako pouhé minuty, se v reálném čase může rychle změnit v hodiny. Platí to zejména tehdy, když projíždíte nevyzpytatelnou krásou norské krajiny. Při pohledu na rozlehlá svěží údolí a vysoké hory táhnoucí se, kam až oko dohlédne, můžete rychle ztratit pojem o čase. Oceány zelené a oranžové barvy byly namalovány na tom nejklidnějším podzimním plátně, jaké jsem kdy spatřil. Bylo to úchvatné. Někdy předtím jsem mimo Trondheim příliš necestoval a ukázalo se, že nádherná krajina je téměř ohromující. Projížděl jsem kolem několika malých vesnic a venkovských obcí. Z nich každá kypěla životem a osobitosti. Pokud jste nikdy nebyli v Norsku, ani v žádné jiné geograficky podobné zemi, je upřímně těžké plně popsat krásu a klid, který vám přináší jízda nádhernou podolskou krajinou. Moje cesta se blížila ke 3 hodinám. Když jsem se rozhodl, že potřebuju malou přestávku, abych si protáhl nohy, zakousl se do nějaké energetické tyčinky a nadýchal se čerstvého vzduchu. Zastavil jsem na malém dálničním odpočívadle u silnice. Stálo tu několik dalších aut, malá kavárna a velký elektronický billboard. Vystoupil jsem z auta z hluboka se nadechlo čistého horského vzduchu. Byl to osvěžující pocit. Otočil jsem se, abych si prohlédl okolí. Když jsem si všiml blikajícího žlutého světla vycházejícího z billboardu, zobrazoval velký žlutý trojúhelník s vykřičníkem uprostřed, doprovázený informací, která drtila duši. O pár kilometrů dál po silnici právě probíhala údržba dálnice E6. Billboard upozorňoval, že všichni motoristé, kteří po ní hodlají jet, budou muset odklonit svou cestu a místo toho jet po okresní silnici 255. Kurva. Tiše jsem si pod nosem zaklal. To znamenalo, že teď budu muset jít obrovskou objížkou po nějaké pochybné izolované silnice uprostřed ničeho. Paráda, pomyslel jsem si. Přesně tohle jsem potřeboval. Tohle by mi pravděpodobně prodloužilo cestu nejméně o hodinu a půl. Skvělý. No nic. Vrátil jsem se do auta a zadal nově získanou informaci do GPSky. Podle ní se měl brzy vjet na hustě zalesněný a odlehlý úsek silnice.
Na takovou silnici, na které byste nechtěli být, kdyby se vám začalo prouchávat auto, nebo se chovalo divně. Nastartoval jsem auto, nechal odpočívat za sebou a pokračoval po dálnici E6, dokud jsem nenarazil na velký zátaras, před kterým mě varoval billboard. Vedle něj stála velká oranžová cedule se šipkou. Sledoval jsem šipku očima a viděl jsem, že ukazuje k výjezdové rampě vpravo ode mě. Otočil jsem volantem a najel na okresní silnici 255. Změna byla okamžitě patrná. Díky této nové silnici vypadala dálnice jako umělecké dílo. Jestliže E6 byla klidným jezerem za krásného letního dne, okresní silnice 255 byla rozbouřeným oceánem, který jen čekal, až pohltí každého nešťastného námořníka, který se odváží jeho mohutných vln. Silnice byla plná výmolů a popraskaného zarostlého asfaltu. Vypadalo to, jako by po té cestě nikdo nejel už léta. Možná, že opravdu nejel. Konec konců mě napadlo několik důvodů, proč by sem někdo chodil. Navzdory občasným otřesům auta, když jsem narazil do výmolu, jsem jel dál. Z obou stran mě teď obklopovaly mohutné borovice a silnice byla podstatně užší než dřív. Od chvíle, když jsem vyjel na tuto silnici, uplynula půl hodina a já seděl v autě, poslouchal z rádia nějakou starou popovou písničku z 80. a žvíkal přitom proteinovou tyčinku. Hlasité hučení čtyř kol křižujících se po 10 let starém asfaltu mi začalo připadat téměř uklidňující. Tehdy jsem je poprvé uviděl. Pár velkých hnědých parohů byl přibitý na stromě pár metrů přede mnou. Téměř jsem je nezaregistroval, když jsem kolem nich projížděl. Nejspíš bych to přičítal své fantazii. Nebýt druhého páru parohů na jiném stromě, jen kousek přede mnou. Tentokrát jsem zpomalil, abych si je lépe prohlédl. Tento pár paroží měl zvláštní vzor černých pruhů, které se táhly šikmo dolů. Na druhé straně silnice jsem spatřil další paroži. Tyhle byly zbarvené do jasně modrého puntíkovaného vzoru. Všiml jsem si dalšího páru. Tyhle měly jasně červenou barvu. Mé auto zastavilo, když jsem zkoumal podivné dopravní značení. Zdálo se, že jich je čím dál víc. Každá měla svou vlastní jedinečnou barvu a vzor. Les jich byl plný. To je zvláštní, pomyslel jsem si. To musí být součást nějaké místní umělecké dekorace, já nevím. Něco takového. Zamumlal jsem si tiše pod nos. Několik minut jsem seděl v autě a rozlížel se po různých párech paroží, které mě obklopovaly. Upřímně řečeno bylo docela obdivuhodné, že se na takovém místě vůbec dokázali obtěžovat s veřejným uměním. Vždyť kdo by byl poblíž, aby to ocenil? Probral jsem se s Transo a pokračoval v jízdě. Protože jsem si řekl, že nemá smysl dále zdržovat příjezd do Osla. Jak jsem pokračoval po zdánlivě nekonečné silnici, zdálo se, že se z korun stromů vynořuje stále více paroží. Jak jich přibývalo, začal jsem pochybovat o jejich pravosti. Tolik losů v celém kraji jistě nemohlo být. Dovezli snad tisíce parohů jen proto, aby je pověsili na místo, kam se na ně prakticky nikdo nepřijde podívat. Čím víc jsem o tom přemýšlel, tím více mi zdálo, že něco nesedí. Jel jsem dál. Jak jsem se dostával dál po silnici, všímal jsem si barevných parohů čím dál méně. Většina paroží, která mě míjela, byla nyní normálně hnědá nebo bílá. Občas se objevil nějaký modrý nebo zelený, ale většina z nich měla nyní jen svou přirozenou barvu.
Pokračoval jsem v jízdě. Ke své naprosté nedůvěře jsem na obzoru spatřil tyčící se budovu. Jasně červená čerpací stanice, Circle Quay, ostře kontrastovala s hustým kalným lesem, který ji obklopoval. Instinktivně jsem zkontroloval ukazatel benzínu na autě a zjistil, že mi zbývají necelé 2/4 paliva. Ačkoliv jsem čekal víc, pořád to nebylo malé množství benzínu, které by mě dovezlo pěkně daleko. Na okamžik jsem zamáhal. Nebylo by na škodu doplnit palivo, když už se naskytla taková příležitost. Vždyť, kdo ví, jak dlouho bude trvat, než se mi naskytne další. Rozhodně bych nechtěl uvíznout tady, uprostřed něčeho, a ještě víc tak zdržovat svou cestu. Stanice se blížila. Až jsem se u ní zastavil. Raději si budu jistý, že mám dost paliva, než abych to opak litoval. Opakoval se mi v hlavě. Zastavil jsem u jedné z pump a vystoupil z auta. Atmosféra lesa mě zasáhla jako cihlová zeď. Nebyl slyšet jediný zvuk. Žádní ptáci, žádné šumění stromů, žádný vítr. Bylo tu děsivé ticho. To mě naplnilo pocitem neklidu, o kterém jsem nevěděl, že jsem schopen ho cítit. Jako by mě někde hluboko v mé mysli nějaký prvotní instinkt neustále před něčím varoval. Málem jsem nasedl zpátky do auta, abych pokračoval v jízdě. Ale usoudil jsem, že se není čeho bát. Řekl jsem si, že jsem hloupej. Setřásl jsem ten pocit, jak nejlépe jsem uměl, když jsem popadl pumpu a začal tankovat. Zhruba po 5 vteřinách čerpání se z pumpy ozvalo hlasité kovové bzučení a já cítit, jak mírně ochabuje. Přestala fungovat. Zkoušel jsem si s ní pohrát a opakovaně jsem tlačil na uvolnění, ale nechtěla se pohnout. Zdálo se, že čerpadlu jednoduše rušil benzín. To je divný. Nikdy předtím jsem se s tímto problémem nesetkal. Ani jsem nevěděl, že se to může stát. Položil jsem pumpu zpět do pouzdra a zamířil jsem k vnitřku čerpací stanice, abych problém nahlásil. Právě když jsem se chystal vstoupit, můj zrak zachytil něco kousek napravo. Byla to mohutná borovice. Podle vzhledu nejspíš ještě před Vikingy. Vypadala starobile. Borovice měla o něco šedivější a opotřebovanější kůru než ostatní stromy a tyčela se nad vším, co jsem v tomto lese dosud viděl. Ale to nebylo to, co mě přimělo zastavit se na místě. Konec konců velké stromy jsem už viděl. Ne. To, z čeho mi běhal mráz po zádech, bylo to, co na mě zíralo. Tam nahoře, umístěný možná 3 metry nad zemí, seděl velký pár hnědých parů. Tyhle se od ostatních lišily. Po obou stranách, blízko středu, byly 2 namalované oči. Obkreslovalo je tmavě karmínové zbarvení, které jakoby prosakovalo dál po paroži. Množství detailů v očích mě na chvíli přimělo zapochybovat. Zda jsou skutečné, nebo ne. Stál jsem a pozoroval, jak na mě zlověsně zírají. Měl jsem pocit, že každou chvíli mrknou. Nakonec se mi podařilo odvrátit pohled. A zamířil jsem do čerpací stanice. Vnitřek stanice byl úplně jiný příběh. Nevím, jak je možné, že jsem si toho zvenku nevšiml. Obchod byl úplně prázdný. V regálech nebyl ani jediný pytlík sušeného hovězího masa. Podle toho, jak vypadal, je někdo vybral. Většina zářivek, které obchod osvětlovaly, stále svítila, což svědčilo o tom, že tu ještě nějakým způsobem funguje elektřina. Podlahy byly trochu špinavé,
A na stropě u rohu, nejblíže ke dveřím, začala růst ošklivá plíseň. Ale jinak byl obchod v bezvaném stavu. Přešel jsem k pultu v naději, že najdu nějaké odpovědi, které by mi tuto podivnou situaci osvětlily. Nic jsem nenašel. Žádné známky života. Žádné příhodné novinové výstřižky, které by do nejmenších podrobností popsaly historii čerpací stanice. Zůstal jsem v němém úžasu. Co se tu stalo? Vylovil jsem z kapsy telefon, abych si rychle uvědomil, že veškeré pokusy o jeho použití jsou marné. Neměl jsem žádný signál. Klišé, já vím. Zvedl jsem telefon vysoko do vzduchu, jako by měl najednou získat plné pokrytí 5G. Začal jsem se upřímně cítit vyděšeně. Rychle jsem se otočil a zamířil k východu. I hned poté, co jsem opustil stanici, se vrátil obrovský pocit strachu. Tentokrát se zdál silnější. Venku bylo stále děsivé ticho. A já měl pocit, že mě někdo sleduje. Na zátylku se mi zježily chlupy a po celém těle mi naskočila husí kůže. Pak z ničeho nic, něco přerušilo ticho. Z lesa za mnou se ozvalo hlasité praskání větviček. Upřímně řečeno, podle síly toho prasknutí to znělo spíš, jako by se strom přelomil vejpůl, než jako pár větviček. Aniž bych se ohlédl, zamluvil jsem si cestu k autu a vyrazil co nejrychleji pryč, přičemž jsem se ujistil, že jsem zavřel všechna okna a zamkl všechny dveře. Pokračoval jsem po silnici a doufal, že se relativně brzy dostanu zpátky do civilizace. Musel jsem jít snad hodinu. Stále jsem se nemohl zbavit pocitu, že mě někdo sleduje. Jak dlouhá měla být zase tahle cesta? Každou chvíli bych se měl blížit k civilizaci, ale viděl jsem jen značky, které by naznačovaly opak. Zdálo se, že les houstne a stromy jsou vyšší. Sešlápl jsem nohu na plyn. Tuhle chvíli mi bylo jedno, jestli jedu rychle. Stejně by tu nebyl nikdo, kdo by vymáhal dodržování dopravních předpisů. Chtěl jsem se jen za každou cenu dostat z tohohle zatraceného lesa. Nade mnou se teď znášela hustá oblačnost, což situaci zrovna nepomáhalo. Husté mraky bránily slunečním paprskům, aby dopadaly dolů. A v lese panovala nezvyklá tma na to, že byly teprve 4 hodiny odpoledne. Během jízdy jsem viděl další paroží přilepené na stromech lemující silnici. Každé vypadalo zlověsněji než to předchozí. Přísahal bych, že z několika z nich dokonce kapala tmavá a hustá tekutina. Pokračoval jsem v jízdě a stále silněji tlačil na plynový pedál. Podíval jsem se na telefon, jestli mám signál. Stále nic. Přísahám, že jsem jen na vteřinu otrhl oči od silnice, ale stačilo to, abych málem narazil do toho, co teď ležel uprostřed cesty. Moje auto se skřípěním zastavilo, když jsem dupl na brzdy, jak nejsilněji jsem dokázal, a málem jsem přitom vybočil ze směru. Světlomety auta osvětlovaly velkou chlupatou hmotu, která ležela roztroušená na silnici. Celou jí blokovala. Chvíli mi trvalo, než jsem si uvědomil, na co se dívám. Desítky mrtvých, rozkládající se zvířat, tvořili zátaras, který vypadal jako z pekla. Nedokázal bych říct, kolik těch zvířat bylo, možná 10, 15, 30. Masa se skládala převážně z mršin jelenů a losů, ale jsem si docela jistý, že jsem tam viděl i několik ovcí, krávu a možná i koně. Udělal jsem to, co by v mé situaci udělal každý normální člověk. Začal jsem vyšilovat. Jakoby všechno, co se stalo předtím, nebylo dost děsivé. Musel jsem se teď vypořádat s pohledem na několik hnijících zvířecích mrtvol. Ještě horší bylo, že jsem nemohl nic dělat.
Cesta byla zcela zablokovaná. Pokus projet kolem z obou stran by pravděpodobně vedl k tomu, že by moje auto uvízlo v nějakém příkopu, což by situaci ještě 10x zhoršilo. Jakmile jsem sebral většinu nervů, sedl jsem si a přemýšlel, co sakra budu dělat dál. V žádném případě jsem samozřejmě nechtěl vystoupit z auta. Viděl jsem dost hororů na to, abych věděl, co se s lidmi v takových situacích stane. Přemýšlel jsem, že pojedu zpátky cestou, odkud jsem přijel. Přesto jsem znovu projel kolem benzínové pumpy a pokračoval dál, dokud jsem nedojel na dálnici, po které jsem původně jel. Nějak najít alternativní cestu do Osla, která by nezahrnovala, že mě zabije nějaký zvrácený seriový vrah nebo lesní příšera. Tato myšlenka se rychle rozplynula, když jsem si uvědomil, že na cestu nebudu mít dost paliva. Podíval jsem se a zjistil, že mi zbývá už jen necelá čtvrtina šťávy. To bylo špatné. Přísahal bych, že jsem měl víc. Cestu zpátky bych nezvládla. A uvíznout venku ve tmě mi připadalo jako nejhorší možný scénář. I kdybych se dostal přes tenhle zátaras, pořád jsem si nebyl jistý, jestli budu mít dost benzínu, abych dojel do civilizace za ním. Nakonec jsem si uvědomil, že musím jednat. Tady jsem byl pro kohokoliv, nebo cokoliv, co bylo venku, pokud tam vůbec něco bylo, snadnou kořisti. Abych si ulehčil situaci, usoudil jsem, že to všechno může být jen velká a děsivá náhoda. Kromě něčeho, co znělo jako prasknutí velkého stromu v půli, jsem u benzínové pumpy opravdu neviděl žádné známky života. Tlověsné povahy, nebo ne? Dokonce jsem ani neslyšel zpěv ptáku. Možná byl les opravdu opuštěný. A na to nejspíš bylo ono. Jsem jen přehnaně paranoidní. Důsledek toho, že jsem v dětství poslouchal příliš mnoho strašidelných příběhů táboráku. Prohlížel jsem si hromadu zohavených zvířecích těl a všiml jsem si, že bych jich mohl pár odsunout z cesty. Jen kousek, abych se mohl protáhnout autem. Zdálo se, že pravá strana zátarasu je tvořena menšími zvířaty. A tak jsem se rozhodl, že pokud se mi podaří pár z nich odsunout z cesty, bude to stačit na to, abych se odtamtud dostal. Neochotně jsem otevřel dveře auta a vyšel ven. Přičemž jsem svého rozhodnutí okamžitě litoval. Ten zápach. Nevím, co jsem čekal, ale pach desítek hnějících zvířecích mrtvol mi zrovna nešel na nervy. Z toho zápachu rozkladu se mi chtělo zvracet každým kouskem mé bytosti. Snažil jsem se potlačit prudký pohyb střev, jak nejlépe jsem uměl. A zamířil hromadě. V polovině cesty hromadě jsem nadskočil, když jsem v dálce zaslechl rozpoznatelný zvuk praskajícího dřeva. Stejný zvuk, jaký jsem slyšel na stanici. Pokračoval jsem v chůzi. Nepřekvapivě, čím blíž jsem byl k hromadě, tím horší byl zápach. Přesto jsem se prodíral dál, když jsem chytil zadní nohy srnce a začal ho tahat z cesty. Ozvalo se další velké prasknutí. Tentokrát mnohem blíž. Ale nevěnoval jsem tomu pozornost a usilovně jsem se přitahoval o rozkládající se mršinu jelena. Tyhle věci byly mnohem těžší, než vypadaly. Podařilo se mi otáhnout ze silnice právě chvíli, kdy se ozval další hlasitý zvuk. Tentokrát ještě blíž. Rozpoznal jsem zřetelný zvuk praskajícího stromu a uviděl jsem, jak se z koruny stromu vyvrátila vysoká borovice a dopadla na cestu, ze které jsem přišel. Kousek za mým autem. Ať už to bylo způsobeno čímkoliv. Blížilo se to. Při tom pomyšlení se mi sevřelo srdce. Najednou mě naplnil pocit naléhavosti, když jsem popadl další zvířecí nohy a zoufale se začal přetahovat. Nová sada větviček praskla. Tentokrát znepokojivě blízko.
Ohlédl jsem se k hustému lesu vedle auta. Spatřil jsem temnou, stínovou siluetu něčeho velkého, co se pohybovalo pod rostem. Cítil jsem, jak se mě začíná zmocňovat panika. Sílou napumpovanou adrenalinem jsem Jelena vypustil ze silnice. Právě, když jsem se chystal otočit a vrátit se k autu, uslyšel jsem za sebou zvuk těžkých kroků kopyt. S každým krokem jsem cítil, jak se ze mě trochu kvěje. Podle klapavého zvuku jsem poznal, že ať už patřili čemukoliv, ať se dostali na asfalt. Stál jsem jako přimražený strachy. Z té věci ze mnou se vyklouzlo velké vydechnutí. Zvuk mi připomínal frkání koně. Jen byl hrdelnější a zkreslenější. Teplo dechu té věci mi dosáhlo až do zátylku a mně se chtělo křičet z plných plic. Srdce mi začalo být tak rychle, že jsem měl pocit, že mi každou chvíli vyletí z hrudní dutiny. Konečně jsem si bral odvahu a otočil se. Když se mi před očima objevila ta nejstrašnější obluda, jakou jsem kdy viděl. Měli jste někdy tak děsivou noční můru nebo zážitek, že jste nebyli schopni ani křičet? Setkali jste se někdy s nesmírným pocitem hrůzy, který byl tak nesnesitelně strašný, že vám zahltil celé tělo? Přesně tak jsem se cítil, když jsem se otočil, abych se podíval na stvoření, které teď stálo mezi mnou a mým lístkem ven. Částečně osvětlený světlomety auta jsem dokázal popsat tvar toho zvířete jen jako nejasně podobný losovi. S velkým důrazem na slovo nejasně. Bylo velké. Velmi velké. Nejméně dvakrát vyšší než moje auto. Vedle čtyř končetin z kopyty mu z každé strany trupu vyčnívaly dva velké chlupaté výrůstky, které sahaly až k zemi. Téměř připomínaly nohy pavouka. Podél zad se táhly velké hřebeny páteře, které jakoby vyčnívaly skrze hustou kůži netvora. Ale ani to nebylo navzdory této ohavnosti to nejhorší. Byla to hlava toho tvora, která skutečně umocňovala pocit, že se nachází v přítomnosti eldritické obludy. Horní část lebky dominovalo velké paroží, až na to, že to ve skutečnosti parohy nebyly. Vypadaly spíš jako sada masivních, kosnatých lidských rukou, upravených tak, aby napodobovaly paroží losa. Některé kosnaté prsty byly dokonce obludně prodloužené, aby ještě více prodali tento vzhled. Tvor neměl oči, alespoň ne skutečné. Místo nich měl na paroží namalované dva velké ovalné znaky. Připomínalo mi to ty falešné oči, které mají kobry a určitý hmyz, a které se používají k zastrašení potenciálních predátorů. A konečně, spodní čelist toho tvora tvořily dvě dlouhé čelisti podobné jeleni, které byly vybaveny několika řadami dlouhých, řetenovitě zubatých zubů. Než jsem stačil zareagovat, bestiální postava zavřískala a začala se rychle plazit ke mně. Když říkám, že se plazila, myslím to vážně. Každá z jejich šesti končetin se ohnula v nepříjemném úhlu a začala se nepřirozeně plazit mým směrem. Bylo to rychle. Slyšel jsem, jak z toho tvora při pohybu vychází praskání kosti. Zdálo se, že každý út má vlastní vůli a táhne zbytek příšery se sebou. Vypadalo to nepřirozeně zkrouceně. V čirém zoufalství jsem se překrčil k hromadě hnících zvířat za mnou a zabořil se hluboko do rozkládajícího se masa. Doufal jsem, že mě tvor nakonec přestane sledovat a vzdá se. Když jsem se na to díval zpětně, asi to nebyl nejchytřejší nápad. Ale usoudil jsem, že nemám šanci mu utéct, zvlášť ne v hustém lese. Ať už to bylo cokoliv,
Bylo to dokonale uspůsobené k pronásledování hustým podrostem. Což jsem já nebyl. Moje útočiště netrvalo dlouho, protože jsem uviděl, jak jeden z jeho pavoučích údů udeřil do masa těsně vedle mě. Slyšel jsem, jak mu z úst uniká hrdelní vokál, když mě začal horečně hledat. Znělo to strašně. V tu chvíli už jsem byl na pokraji slz. Nebylo možné, abych se z téhle situace dostal živý. Cítil jsem se opravdu odsouzený k záhubě. Nakonec si mě přece jen najde. A situace se zdála beznadějná. S růzou jsem sledoval, jak mršinu jelena, pod kterou jsem se schovával, ten tvor bez námahy odhodil stranou. Teď jsem to viděl ještě detailněji. Jeho tmavá tlustá kůže vypadala popraskaná a opotřebovaná, strukturou velmi připomínala kůru stromu. Všiml si mě. Zvíře naklonil hlavu dolů a já cítil, jak se mi umělé oči praží dívají do duše. Tělo opustilo uširvoucí skřek, když zvedlo jeden z údů a ovinulo mi ho kolem nohy. Všiml jsem si, že konec pavoukovité nohy je opatřen párem ostrých protistojných drápů. Drápy se mi zarily do nohy a já vydal výkřik nesnesitelné bolesti. Takhle jsem neměl zemřít. Takhle ne. Tvor otevřel tlamu a přede mnou se objevily řady ostrých žlutých zubů. V posledním zoufalém pokusu o přežití jsem druhou nohou co nejsilněji kopl do obou čelistí toho tvora. Viditelně se stáhl bolesti. Kopl jsem do něj znovu, tentokrát ještě silněji. Cítil jsem, jak uvolňuje sevření mé nohy, a tak jsem se překlonil a postavil se na nohy. Kulhal jsem k autu. Otevřel jsem dveře na místě řidiče a nastoupil právě včas, aby tvor mohl celou váhou svého těla narazit do vozu. Nevzdávalo se bez boje. Nohou jsem sešlápl plynový pedál a rozjel se otvorem zátarasu, kterým jsem předtím vyklidil. Cítil jsem, jak se za mnou otřásá země, když jsem se podíval do zpětného zrcátka a uviděl mohutné zvíře, které mě pronásledovalo. Teď už jsem jel rychlostí hodně přes 100 km za hodinu. Ale zdálo se, že můj útočník je stále blíž. A blíž. Tohle mělo být nemožné. Jak to, že se to pohybovalo tak rychle? Zrychlil jsem. Slyšel jsem řev motoru, který v tu chvíli pravděpodobně vytvářel nejrychleji jedoucí auto v Evropě. Modlil jsem se ke všem myslitelným bohům, když jsem se podíval doleva a uviděl, že cválající tvor dohnal auto a teď běží vedle něj. Otočil se ke mně a přísahal mi, že jsem viděl, jak se mu kolem úst začíná tvořit odporný a pokřivený úsměv. Začal jsem nadávat a uvažoval, že prostě neboural s autem do stromu, aby moje smrt byla aspoň rychlá a relativně bezbolestná. Zavřel jsem oči a připravil se na nevyhnutelný útok. Než jsem si to uvědomil, uběhly vteřiny, možná i minuty. Nepřišel. Byl jsem úplně v pořádku. Stále jsem jel po silnici. Ohlédl jsem se do zpětného zrcátka a viděl, že se tvor právě zastavil uprostřed cesty. Jen tak tam stál. Jakoby se najednou rozhodl, že mu nestojím za námahu. Všiml jsem si také podivného parožení na stromech po obou stranách silnice. Tyhle parohy byly podobné těm ostatním, jen se zdály větší a byly na nich vyryty podivné symboly a znaky. Kvůli vzdálenosti mezi námi jsem nedokázal rozeznat, co parohy říkaly nebo zobrazovaly. Dvě rovnoběžné parohy mi skoro připomínaly nějakou bránu. Jakoby naznačovaly hranici mezi územím toho tvora a naším světem. Za parohy, směrem ke mně, se okolní stromy zdály být úplně normální. Už jsem nebyl obklopen parožím a les se zdál dokonce přívětivější. Groteskní monstrum vydalo řev. A já sledoval, jak se otočilo a zmizelo v ponurém lese.
Po chvíli jízdy jsem se setkal s velkou modrou značkou, která mě nasměrovala na dálnici. E6. Nepochopitelně se mi ulevilo. Nakonec se zdálo, že okolní les polevil. A po několika minutách sledování značky jsem se znovu setkal s malebnými údolími a subalpínskou krajinou, kterou jsem se předtím vydal. Nasměroval jsem se na dálnici E6 a jel po ní. Dokud jsem nedojel k malé, ale rušné čerpací stanici v malé venkovské obci. Když jsem zaparkoval auto, propukl jsem v pláč a snažil se pochopit, co se to právě sakra stalo. Asi mi vyprchl adrenalin, protože poslední, co jsem si pamatoval, než jsem se probral, bylo, že jsem se praštil hlavou do volantu a omdlel. O pár hodin později mě probudilo klepání na okno. Přivolali dva policisty, když si zákazníci na benzínové pumpě všimli bezvládného muže celého od krve, který seděl sám v autě. Museli si myslet, že jsem mrtvý nebo tak něco. Ne, že bych se jim divil. Opravdu jsem vypadal jako zombík. Oblečení jsem měl celé potrhané a zakrvácené od toho utrpení na hromadě mrtvých zvířat. Vystoupil jsem z auta a snažil se vysvětlit svou situaci. Odvezli mě zpátky na místní policejní stanici k psychiatrickému a lékařskému vyšetření. Když jsem jim podával výpověď, popsal jsem jim všechno, co se mi stalo, do nejmenších podrobností a snažil jsem se přitom znít co nejzdravěji. Zpočátku jsem poznal, že mi nevěří. Kdo by mi věřil? Teprve, když jsem jim sdělil místo, kde jsem se s tím tvorem setkal, začali se napínat. Ve výslechové místnosti zavládlo tíživé ticho. A oba policisté si nervózně vyměnili pohledy, jako by věděli něco, co já ne. Zeptal jsem se jich na okresní silnici 255 a opuštěnou benzínovou pumpu, ale rychle utnuli všechny mé otázky. V oficiální policejní zprávě se uvádí, že jsem byl v šoku z útoku místního medvěda, když mě oba policisté našli. Tak vysvětlili, co způsobilo mé zranění a proč jsem měl po celém autě masivní škrábance. Bylo to směšné. Všichni i jejich matky vědí, že v této oblasti nebyl zaznamenán výskyt medvěda už více než 100 let. Když mě nakonec propustili, zavolal jsem své přítelkyni, abych jí oznámil, že přijedu až zítra odpoledne. Ubytoval jsem se v nedalekém motelu a zeptal se recepčního, jestli neví něco o okresní silnici 255 nebo o podivných panožích, která lemovala silnici. Recepční byl starý muž kolem 60, který vypadal jako člověk, který by o historii města mohl něco vědět. Odmlčel se. Zeptal jsem se znovu. A bylo vidět, že ho mé otázky viditelně znejistily. Po chvíli přemítání, zda má otevřít ústa, mi neochotně řekl, že tam lidé, zejména cizinci, nemají chodit. Když jsem se zeptal proč, tiše mi pod nosem zamumlal, jako by nechtěl, aby ho ostatní slyšeli, že lidé, kteří se odváží do okolních lesů, se z nich už nikdy nevrátí. Zřejmě se to dělo celá desetiletí, ale nějak se toho nikdy nezmocnili žádné místní ani celostátní zpravodajské kanály. Když jsem se ho zeptal, proč tu cestu prostě nezavřou, řekl mi, že se o to město pokusilo už koncem 80. let, ale že to vedlo jen k tomu, že se zmizení dělají blíž a blíž k městu. V důsledku toho nechávali silnici otevřenou, jako by se chtěli zavděčit jakékoliv zlovolné entitě, která les nazývala svým domovem. Pokusil jsem se na to téma dál vyzvídat, ale odmítl to upřesnit. Po chvíli jsem mu poděkoval a odešel do svého pokoje. Nevím, co si o tom všem mám myslet. Z
Zdá se, že lidé v tomto městě vědí o tom lese něco, co mi nikdy neřeknou. Policie tam ani nechce jít, aby prošetřila, jestli se moje tvrzení zakládají na pravdě nebo ne. Na celé věci je něco divného. Už několik hodin sedím ve svém motelovém pokoji a přepisuji svůj zážitek, jak nejlépe umím, dokud mám vzpomínky ještě v čerstvé paměti. Ať můj příběh slouží jako varovný příběh. Pokud se někdy chystáte projíždět norskou krajinou a náhodou uvidíte na stromech u silnice viset paroží, dejte si pozor. Poblíž může číhat i něco jiného. V norských lesích se něco skrývá. A je to děsivé. Vyrostl jsem ve městě ve státech, takže jsem neměl moc příležitostí kochat se zázraky přírody. A i kdyby byly, stejně bych se nehnul z gauče a z Nintendo, jen abych zahlédl nějaký rostliny a sluneční paprsek. Ne, raději jsem zůstal doma a promarnil mládí před televizí, monitorama, stejně jako ostatní teenageři mého věku. Při těch několika málo příležitostech, když jsem se odvážil vyjít ven, to byla jen rychlá procházka do místního parku, kde jsem se sešel s několika kamarády, abychom si společně dali cígo nebo dvě a pár piv. Znáte to? Obvyklé chování teenagerů. Moje matka si samozřejmě začala dělat starosti. Myslela si, že se mi nedostává přirozených výhod, které by dítě v mém věku mělo mít. Ale málo kdy o tom mluvila. Byla svobodná matka a jediná živitelka mě a mého mladšího bratra, protože náš otec před časem zemřel. Takže musela většinu času pracovat, aby nás všechny uživila. Nebyla tedy příliš často poblíž, aby nám diktovala, co máme nebo nemáme dělat, což mi vyhovovalo. V létě před mým prvním rokem na střední škole však pro mě a mého bratra zařídila návštěvu rodiny v norském Oslu, protože si myslela, že je to ideální čas, abychom si na chvíli vyrazili ven. Matčina sestra, teta Lucy, tam žila se svým norským manželem a jejich synem už asi 20 let. A tak si naše matka myslela, že je to pro mě a mého bratra dobrá příležitost, jak to nazvala, strávit nějaký čas venku s rodinou. Stejně jako všechny příležitosti, které jsem dostal předtím, jsem i toto rychle odmítl, protože jsem neměl zájem jet do Skandinávie za rodinou, které jsem, jak to říct, volal sotva dvakrát do roka. Matka si však proti mému odmítnutí dupla a byla neoblomná, abychom s bratrem jeli. I přes můj počáteční odmítavý postoj k jejímu nápadu a také přes můj celkový nezájem jsem po jistém přesvědčování z matčiny strany souhlasil. Řekla, že když budu souhlasit, koupí mi novou herní konzoli, abych s ní mohl ztrácet čas. Moje Nintendo už dost zestárlo a nefungovalo jako dřív, takže jsem nakonec její podmínky přijal, i když nerad. Následující týden jsme s bratrem odjeli. Trvalo nám několik letů, než jsme se dostali do Osla. A když jsme konečně dorazili, můj první dojem z Norska už byl docela vytvořen. Na hovno. Zima. I uprostřed léta jsem si tam ve srovnání s mým rodným městem připadal jako v ledovci. Když jsme na letišti čekali, až pro nás přijdou příbuzní, připadal jsem si jako mimozemšťan mezi lidmi. Lidé mluvili jazykem, který jsem předem moc neznal. Zatímco my s bratrem jsme tam stáli v tlustých vrstvách oblečení a šálách, místní byli oblečeni dost ležérně a, troufám si říct, spoře. Asi byli na teplotu zvyklí víc než my, zatímco my jsme byli promrzlí až na kost. Když teta s rodinou konečně přijela na letiště, přivítali nás otevřenou náručí a mohu přiznat, že jejich pohostinnost byla přívětivá. Vídali jsme se jen zřídka. Na nejvýš jsme si během roku vyměnili pár dopisů nebo telefonátů. Ale zřídka kdy, pokud vůbec, jsme se setkali tváří v tvář. Strávit s nimi pár týdnů byl velký krok, ale i když jsem váhal, snažil jsem se tu změnu co nejlépe přivítat. Navíc jsem s tím nemohl nic dělat. Ano, čekala mě nová konzole. Náš bratranec se jmenoval Jonas.
Nebylo moc starší než já a protože jsme měli pár společných koníčků, například hraní her, pomohlo mi to prolomit ledy. Prvních pár dní jsme se všichni poznávali lépe než předtím. Rodina bydlela v privilegovaném dvoupatrovém domě na okraji města, který byl jen pár měsíců předtím zrekonstruován. Bylo to dobrý místo k bydlení a já jsem zjistil, že se mi tam líbí mnohem víc, než jsem původně předpokládal. Teta a strýce ke mně a k mému bratrovi chovali, jako bychom se znali mnohem dále, než jsme se znali ve skutečnosti. Ale protože strýc byl nor, občas se potýkal s několika anglickými výrazy. Přesto jsem jejich snahu ocenil. Náš strýc byl biolog, zabývající se divokou přírodou a kvůli své práci často chyběl u rodiny. Během našeho pobytu jsme však s ním všichni vyráželi do hustých norských lesů, kousek dál od města, zatímco on pracoval se svými kolegy na nějakých projektech, které zahrnovaly pozorování některých tamních zvířat. Měli jsme bydlet v chatě, kterou rodina vlastnila, ale kterou používala jen zřídka. A on nám slíbil, že tam zažijeme nejlepší chvíle svého života. Zpočátku jsem si tímto nápadem nebyl jistý. Přece jen se mi příliš nechtělo do divočiny, protože bych raději zůstal doma a hrál hry se svým bratrancem. Avšak poté, co i Jonas trval na tom, že si to skvěle užijeme, a poté, co z toho byl nadšený i můj mladší bratr, jsem věděl, že jsem proti jejich argumentům prohrál. Na chatu jsme odjeli o pár dní později. Cesta tam nám trvala několik hodin. A když se pohled na rozlehlé město postupně ztrácel v dálce, rychle jsem si všímal norské krajiny. Málo kdy jsem viděl tolik stromů, rostlin a živočichů tam, odkud pocházím. A musel jsem uznat, že je na ní docela krásný pohled. Zvuky ptáků zpívajících v dálce a vítr čechrající větve stromů ve mně vyvolaly pocit klidu, o kterém jsem nevěděl, že jsem ho potřeboval. Ani jsem po něm netoužil. A většina mého nepohodlí zmizela jako prach ve větru. Když jsme dorazili k chatě, venku už byla tma. K mému zděšení nebylo místo tak vynovené jako dům v Oslu. Byla to jednopatrová chata s jedním z těch suchých záchodů venku, které se nedaly spláchnout vodou. V podstatě jste mohli jenom chcát nebo srát do díry. A to bylo všechno. Srub sám o sobě působil staromódně a starobyle, jako by byl postaveno několik století dříve. V době mnohem méně vyspělé než tato. Naštěstí v ní byla elektřina, ale jen na správu světel. A ani tam nebyl žádný signál. Takže mít tam telefony bylo v podstatě k ničemu. Byli jsme prakticky uvězněni uprostřed lesa, kde se na kilometry táhly jen stromy. A nebýt auta, trvalo by nám několik dní, než bychom se pěšky dostali do civilizace. Navzdory nedostatku moderního vybavení byla chata dostatečně útulná. Měla kuchyň, sklad a něco, co vypadalo jako obývací pokoj. Bylo v ní běžné zboží jako pohovky a stůl, nemluvě o krbu, který sloužil k regulaci teploty v místě. Protože však chata měla jen dvě ložnice, my tři kluci jsme museli sdílet jednu z nich, zatímco teta a strýnice dělali o druhou. Pokoj, ve kterém jsme spali, byl sotva dost velký na to, aby se do něj vešel jeden člověk, natož tři. A aby to nebylo málo, Jonas byl jediný, kdo měl postel. Museli jsme s bratrem ležet ve spacácích na podlaze. A nedostatek prostoru, stejně jako zvuk bratrova nočního spánku, neusnadňoval usínání, takže jsem většinu večerů trávil bděním v pytli vedle svého bratra Somráka. Bože, proč jenom tak hlasitě chrápal? První dny jsme strávili tím, že jsme se v chatě zabydleli. I když to z mé strany vyžadovalo určité úsilí, nakonec jsem našel jistý pocit uznání pro samotu. I když bych to nenazval nesmírnou zálibou jako takovou. Stále bych dal přednost svému Nintendo a teplé postali před tím, co jsem měl viditelně k dispozici. Ale vzhledem k okolnostem jsem nebyl na místě ani ve formě, abych si kladl nějaké požadavky. Jedli jsme jídlo hřaté na kamnech, pili čerstvou vodu ze studny poblíž chaty a večery jsme trávili hraním karet nebo deskových her. Než přišel večer, strýc nás občas vzal hlouběji do lesa, abychom se podívali na tamní zvěř.
A měli jsme štěstí, když jsme zahlédli losa nebo lišku. Celkově to mohlo být podstatně horší, ale na jedinou věc jsem si nikdy nezvykl. A to na záchod. Páchlo odporným zápachem a chodit tam bylo vždycky utrpení. Zvlášť uprostřed noci, když byla venku tma. Jednou v noci, když se mi kvůli bratrovu neustálému chrápání opět nepodařilo usnout, jsem pocítil potřebu použít ten zatracený záchod. Nejdřív jsem se to snažil vydržet, ale bez úspěchu. Vstal jsem ze spacáku a vyrazil s baterkou ven z domu. Venku bylo smrtelné ticho a tma zahalovala hluboký a hustý les způsobem, který jen umocňoval strašidelnou atmosféru. Nebyl jsem na takové ticho zvyklý a upřímně řečeno, bylo zneklidňující ho poslouchat. Cítil jsem se sledovaný způsobem, který jsem nedokázal popsat. A občas jsem zaslechl prsknutí větvičky nebo větve. Už jen to ve mně vyvolávalo pocit odloučení od zbytku světa. A čím déle jsem zíral do temné propasti, tím víc mi připadalo, že se na mě dívá zpátky. Nestrácel jsem čas. Rychle jsem šel na záchod a zavřel za sebou dveře. Zápach byl stále stejně odporný. Ale zvládl jsem to. A vykonal potřebu. Když jsem skončil a chystal se vrátit do chaty, zjistil jsem, že můj bratr stojí na verandě a dívá se do dálky s tím nejasným pohledem v očích. Původně jsem si myslel, že je prostě náměsíčný a opět jsem ho chtěl postrčit zpátky dovnitř. Když jsem si uvědomil, že je plně vzhůru. Starý, děláš? Zeptal jsem se ho. Chceš, abych šel s tebou na záchod? Doprovodit? Zeptal jsem se. Jen jsem poslouchal hudbu. Odpověděl. A neznělo to, jako by tam byl úplně. Hudbu? Zeptal jsem se a ohlédl se na les. Neslyšel jsem nic jiného než obvyklé lesní zvuky, které vydávaly stromy, takže jsem si přirozeně myslel, že jen slyší něco, co se mu asi jen zdálo, protože ještě napůl spal. Nemohl jsem se však zbavit pocitu, že mě někdo sleduje skrz stromořadí. A raději jsem se nezdržoval, abych to zjistil. Bratr ukázal na les a do nicoty mezi stromy. Hraje svou melodii a chce, abych ji následoval. Řekl mi. Chtěl jsem se ho zeptat, co tím myslí, ale věděl jsem, že z něj nedostanu žádnou spolehlivou odpověď. A tak jsem ho vzal za rameno a vedl ho zpátky do chaty. Překvapivě mi to dovolil, aniž by se bránil. A prostě se potácel dveřmi jako zombie. Považoval jsem to za znamení, že prostě něco zaslechlo. A už jsem za námi chtěl zavřít dveře. Když jsem zaslechl, jak v dálce, mezi stromy, znějí housle. Byla to krásná melodie. Jako z nějakého muzikálu. Ohlédl jsem se do tmy a zdálo se mi, že vidím pár reflexivních koulí, které se na mě dívají. Jako ty, jako kdyby to byly kočičí oči. Chtěl jsem je sledovat a zjistit, kam vedou, ale protože jsem musel doprovodit bratra zpátky do pokoje, váhavě jsem zavřel dveře a vedl ho dovnitř. Jonas ještě tvrdě spal ve své posteli a poté, co jsem bratra uložil do spacáku, se mi konečně podařilo usnout také. Sen, který se mi té noci zdál, byl zvláštní a opojný. Jako když si dáte doušek alkoholu a zjistíte, že vám chutná natolik, že byste se v něm utopili. Stál jsem u rybníka na místě, které se zdálo být otevřenou mítinou uprostřed lesa. Ale všechno kolem se zdálo být zkreslené. Voda přede mnou byla tmavá a kalná, zdánlivě bezedná.
se z hlubin tůně vynořila postava a já stuhl, když jsem na ní pohlédl. Byla to krásná žena uprostřed jezírka. Nedotčená krutostí světa způsobem, který jsem ani nedokázal pochopit. Její pleť vypadala bledá a hladká jako alabastra a měla nadpozemsky dlouhé tmavé vlasy, které sály až k černé vodě pod ní, takže se zdálo, že její vlasy s ní splývají. Její oči byly stejně černé, jako by je celá noc pohltila. A přesto se na mě dívali tak, že by v porovnání s nimi zbladl i mačin milující pohled. Vytáhla jednu ruku z vody a pohybem prstu mě vyzvala, aby k ní přišel. Usmála se způsobem, který byl stejně svůdný jako dvojsmyslný. A přesto jsem se přistihl, že vyhovuju jejím tichým požadavkům. Aniž bych se chtěl vzepřít jejím příkazům, zamířil jsem do vody, abych se k ní připojil. Rybník mi připadal studený, ale ani jsem se nezachvěl, když jsem začal plavat k místu, kde byla ona. Zdálo se, že to je vše, co jsem chtěl. Čím víc jsem se však přibližoval, tím víc se rysy jejího obličeje začínaly pokřivovat. A to do podoby obludného stvoření. Na jím kdysi krásném krku se objevily žábry, z níž vytékala jakási dechtovitá látka. Hladká kůže se pokryla rybými šupinami a její obličej, její krásná tvář, se změnila v nelidské stvoření s ostrými, krví nasáklými zuby. Usmála se na mě tak zlověsně, že se tomu nic nevyrovnalo. Než jsem se stačil otočit, popadla mě za krk a stáhla mě pod temnou hladinu. Pořád jsem sebou mrskal a spíral se v jejím sevření, ale její nechty se mi zarývaly do masa jako nože a držely mě pod vodou, dokud všechno nezmizelo do naprosté černi, která se shodovala s rybníkem. Zlaknutím jsem se probudil. Lapal jsem po dechu a měl pocit, že jsem právě vydal veškerou energii a dech na maratonský běh. Oblečení jsem měl důkladně nasáklé potem, jako bych se v noci předtím opravdu potápěl ve studené vodě. A krk mě bolestivě bolel od místa, kde mě ve snu chytila. Netřeba dodávat, že ten pocit nebyl ani v nejmenším příjemný. A pár minut jsem tam na podlaze ložnice lapal po dechu. I když bylo tak brzy, že slunce sotva vyšlo, rozhodl jsem se připravit na den. Už jsem byl vzhůru a pochyboval jsem, že se mi podaří znovu usnout, tak jaký mělo smysl se povalovat. Když jsem se postavil na nohy a na studenou podlahu, měl jsem pocit, že jsem šlápl do něčeho mokrého. Když jsem se podíval dolů, objevil jsem stopu mokrých šlápot, které vedly od mého spacáku ven z předních dveří chaty, které někdo nechal do kořán otevřený. Jako logicky uvažující jedinec jsem zpočátku myslel, že jsem byl jen náměsíčný. Nebo to snad byl zase můj bratr. Sakra, možná to byl Jonas, nebo naše teta, nebo náš strýc. Každá z těchto domněnek byla pravděpodobná. Ale něco vzadu v mozku mi říkalo, že ani jedna z těchto možností není správná. Kromě toho. Proč? Co? Ty kroky mokré, proč je tady? Proč? Byl jsem zmatený. Když se toho rána všichni sešli u kuchyňského stolu ke snídani, ještě jsem se zeptal, jestli někdo nenechal otevřené vchodové dveře, nebo jestli nešel uprostřed noci do našeho pokoje. Věděl jsem, že je to hloupá otázka. A už jen způsob, jakým se na mě teta podívala, naznačoval, že nikdo z nich neví, o čem mluvím. Takže jsem to téma úplně ignoroval a snažil se přijít k logičtějším vysvětlením téhle situace. Nejspíš to byl nakonec jen můj bratr a zase se ve spánku procházel sem a tam. Nic víc než to a nic míň. Bolest na krku se však toho rána nezmenšila. Stejně jako pocit, že něco není úplně v pořádku.
Ten den měl mít strýc v okolí nějaké kolegy a tak navrhl, abychom my tři kluci šli rybařit do rybníka, který se nacházel o kousek dál v lese. Slovo rybník mi stačil k tomu, aby mi přeběhl mráz po zádech. Ale snažil jsem se to ignorovat a souhlasil jsem s tím nápadem, abych se pro změnu věnoval něčemu jinému. Po zbalení vybavení jsme se já, bratr a Jonas vydali do lesa sami, zatímco teta Lucy zůstala, aby připravila jídlo na později. Když jsme byli sami, cítil jsem se jako dospělý a brzy se mi ta strašná noční můra smila z hlavy jako skvrna kečupu na košili. I když mi bolest na krku neustále připomínala, o čem se mi zdálo. Procházka netrvala příliš dlouho, asi půl hodiny. Když jsme šli, nemohl jsem si nevšimnout, že se můj bratr chová trochu jinak. Obvykle byl čiperný a vždycky měl co říct, ale teď byl tichý a během naší chůze nevydal ani hlásku. Bylo to pro něj nezvykle netypické a protože jsem byl starostlivý, i když občas dotěrný bratr, rychle jsem se nad tím pozastavil. Co se děje? Zeptal jsem se ho, když jsme se blížili k cíli. Jsi v pohodě? Podíval se na mě stejnýma prázdnýma očima, jako předešlý večer. Pak se rozesmál. Jen se soustředím na hudbu, řekl. A já si vzpomněl na to, co mi řekl předchozího večera. Na stejnou hudbu? Zeptal jsem se a na chvíli se zastavil, abych se zaposlouchal. Ale nic jsem neslyšel. Tu hudbu, kterou hraje, umí dobře hrát na housle. Kdo je ona nebo on? Jo, ty myslíš tu paní u rybníka? To je ta sama, co nás navštívila včera večer. Když jsem to uslyšel, zastavil jsem se. Navštívila nás? O čem to mluvíš? Dala ti pusu? Ty si to nepamatuješ? Dotkl jsem se při jeho slovech svého krku. Na kůži jsem sice neměl žádnou stopu, ale stále jsem tam cítil bolest stejně živě jako v tom snu. Nenazval bych to zrovna polibkem a rozhodně bych nešel tak daleko, abych řekl, že jsem plně věřil, že mi ho ve spánku dala žena. Ne, nepamatuju si to, řekl jsem. Bratr se na mě jen podíval způsobem, který mi nepřipadal zrovna uklidňující. Jeho oči zůstaly prázdné jako noc, téměř bezedné jako rybník z mých snů. Neřekl jediné slovo, ale už to samo o sobě stačilo, aby mi přebylo mráz po zádech. Po několika vteřinách se znovu dal do chůze a já ho okamžitě následoval. Když jsme konečně dorazili na místo, všiml jsem si, že rybník před námi vypadá až děsivě podobně jako ten z mého snu. Mítina v lese vypadala stejně. Voda byla o něco méně kalná, ale stále strašidelná na pohled. A pocit izolace mě zasáhl jako facka do tváře. Čekal jsem, že se vynoří tvor z hlubin a všechny nás utopí. Ale nic tam nebylo. Přesto, i když jsem si přál, abychom odešli, věděl jsem, že tím Johna se zbrzdím v zábavě. Konec konců se zdálo, že se na cestu k jezeru těší nejvíc. Nejdřív jsem si myslel, že to je proto, že chce rybařit. Ale když se začal svlékat do boxerek, věděl jsem, že má v úmyslu se místo toho vrhnout rovnou do vody. Není tam zima? Zeptal jsem se, když jsem se ho snažil odradit od vstupu do vody. Jsi si jistý, že je to bezpečný? Jonas se zasmál a odhodil oblečení vedle tašky. Je to v pohodě, nic tu není, slibuju. Pojď, bude to zábava. Myslím, že bys neměl chodit. Trval jsem na svém a položil tašku. Mohlo by být možná něco ve vodě. Ne, o tom pochybuju, dodal Jonas. Jestli nechceš žít, tak tě nebudu nutit. OK? A s tím skočil s lasitým šplouchnutím rovnou do vody a zmizel pod hladinou. Až po něm nebylo z hladiny vidět ani stopy. Chtěl jsem jít za ním, ale právě když jsem si chtěl zout boty, vynořil se z vody s posraným úsměvem na tváři. Říkal jsem ti, že to je v pohodě.
Řekl a začal plavat na zádech dál. Až vzdálenost mezi námi dost vynikla. Když jsem sledoval, jak se můj bratranec ve vodě uvolňuje, zaplavila mě vlna úlevy. Možná jsem to jen přeháněl. Samozřejmě to byla jen noční můra a všechno se v dobré obrátí. Neustále jsem se snažil hodit představu znetvořené ženy za hlavu. Ale když jsem se otočil k bratrovi a zjistil, že i on se svlekl do spodního prádla, vrátila se mi ostražitost. Jakoby někdo přepnul vypínač. Tam nepůjdeš. Řekl jsem a chytil za paži. Ale on mou ruku snadno se třásl. Paní na nás čeká. Řekl mdle a ukázal na místo, kdy Jonas splaval ve vodě. Ve vodě žádná dáma není. Trval jsem na svém. Byl to jen sen. Ale ona na nás čeká. Ne, nečeká. Znovu jsem se natáhl, abych ho chytil. Ale než jsem to stihl, skočil do vody a zamířil k místu, kde byl Jonas. Žaludek mi klesl na dno břicha jako 10-kilová cihla, když jsem usledoval, jak plave. A hlavou se mi honilo milion myšlenek. Nevěděl jsem ale proč, vždy to byl jen zlý sen. A pokud jsem mohl posoudit, ta žena nikde nebyla. Byla jenom součástí snů. A já se neměl čeho bát. Začal jsem se cítit natolik uvolněně, že jsem si sundal boty a pak i zbytek oblečení. Až jsem tam stál jen ve spodním prádle. Právě ale když jsem se svlékal, uslyšel jsem něco, co znělo jako housle, které hrály nedaleko. V ušních bubíncích se mi ozývala stejná krásná melodie jako včera večer. A já jsem začínal diskutovat o tom, jestli jsem se opravdu zbláznil. Zaposlouchal jsem se pozorněji a uvědomil se, že vychází z rybníka. Jakoby ten, kdo na nástroj hraje, s ním padal spod hlubin vody. Pak jsem uslyšel, jak Jonas z místa, kde byl, vydal ohlušující výkřik. A když jsem k němu upřel pozornost, uviděl jsem ji. Znetvořená žena z mého snu tam stála ve vodě a její kosnaté šupinami pokryté ruce se natahovaly k Jonasovi ve snaze ho chytit. Rychle plaval pryč a z jeho dosahu. Ale když už se zdálo, že je z bezprostředního dosahu toho stvoření, můj bratr se náhle vynořil z vody těsně vedle něj a začal ho stahovat pod vodu. Přestože můj bratr vážil zhruba, já nevím, 50 kilo a na svůj věk byl poměrně hubený, podařilo se mu našeho staršího bratrance zdánlivě bez větších obtíží stáhnout pod vodu. S ochromenou hrůzou jsem sledoval, jak Jonasova hlava padá pod hladinu kalné vody, zatímco jeho ruce mávaly nad hladinou v marné snaze na bradech. Žena, nebo co to bylo, sledovala podívanou před sebou se zjevným pobavením. Přestože voda byla hluboká, stála úplně klidně, jako by se nepotřebovala hýbat, aby se udržela na hladině. Její černé oči mířily na výhled a pak naklonila hlavu, aby se podívala na mě. Byl jsem úplně stuhlý. I když jsem sledoval, jak můj bratr topí bratrance, nedokázal jsem po celou dobu pohnout jediným svalem. Ženiny rty se roztáhly a její břitké zuby se zaleskly jako diamanty na slunci. Usmála se zlomyslným, zlověsným úsměvem, kterému se nevyrovnal ani ďáblův šklep. Jonasovi ruce se přestaly hýbat a postupně klesaly. Bratr stále držel tělo dole a nezdálo se, že by ho tento vražený čin jakkoliv zastavoval. Jeho tvář byla prostá jakýchkoliv výčitek nebo emocí a na okamžik jsem zapochyboval, že je to vůbec můj bratr. Můj bratr nedokázal zabít ani mouchu, aniž by se rozplakal. Takže musel být pod nějakým vlivem. Pak se na mě podíval a já viděl, že jeho oči úplně zčernaly. Stejně jako rybník, ve kterém plaval. Stejně jako oči té ženy. Začal si k ní razit cestu. A objal ji, jako by to byla naše matka. Ta bytost ho na oplátku objala kolem ramen. A oba se otočili, aby se na mě podívali těma stejnýma černýma očima. Pak ke mně každý z nich natáhl ruku
aniž by se jeden druhého pustili. A zavolali na mě. Komtylos. Řekli naprosto jednohlasně. I když moje znalosti norštiny byly přinejlepším sporné, věděl jsem, co říkají. Pojď k nám. V tu chvíli jsem měl pocit, že moje tělo dostalo vlastní rozum. Protože už jsem neměl pocit, že jsem to já, kdo má vše pod kontrolou. Jako loutka na provázcích jsem se začal blížit k okraji rybníka s úmyslem skočit do něj. Chtěl jsem jít za nimi. Bylo to, jako bych byl znovu dítětem a byl volán k mamince, aby mě objala. Bylo to jediné, na co jsem se dokázal soustředit. Zdálo se mi jedno, že se můj bratranec právě utopil před mýma očima. A představa jeho těla plovoucího někde dole ve vodě se mi zmysl vymazala jako značky na papíře. Nedokážu popsat, jak a proč, ale ve chvíli, kdy se mé prsty dotkly studené vody, jsem se vytrhl z tranzu a sprintoval odtamtud tak daleko, jak jen to šlo. Ani jsem se neobtěžoval oblékat nebo se sebou brát naše věci. Prostě jsem běžel, jak nejrychleji jsem mohl, aniž bych se na chvíli zastavil. Bosé nohy mě bolely, jak jsem šlapal po kamenech a větvích na cestě zpátky k chatě. Když jsem našel tetu, jak na verandě připravuje oběd. Když mě uviděla, okamžitě poznala, že se něco děje. Snažil jsem se jí říct, co se stalo, ale byl jsem udýchaný a moje tělo mělo sotva dost energie na to, aby stálo. Vlastně jsem omdlel přímo na verandě. A na to, co se dělo potom, si už moc nepamatuji. Vzpomínám si však, že jsem viděl tu odpornou ženu v rybníku. Vzpomínám si, že jsem tam s ní ještě viděl svého bratra. A vzpomínám si, že mi v uších zněla ta krásná, ale noční můry vyvolávající houslová hudba. Uplynulo několik let a ze zahájeného vyšetřování nikdy nic nevzešlo. Nikdy nenašli ani mého bratra, ani mého bratrance, ani tu znetvořenou ženu. Ať do rybníka poslali, kolik chtěli potápěčů, nebylo tam vůbec nic. Moje rodina se mě snažila nechat psychicky vyšetřit, protože to, co jsem jim řekl, nedávalo smysl. Svým způsobem jsem jim to ani nemohl mít za zlé. Ale i když mě uznali za naprosto příčetného, moje odpovědi jim stejně nemohly poskytnout žádné vodítko. Prostě si mysleli, že jsem v šoku. A protože nenašli žádná těla, bratra a bratrance, prostě nahlásili jako pohřešované. Moje máma od té doby nebyla stejná. Její kdysi živé a energické já zemřelo ve chvíli, kdy se dozvěděla, co se stalo mému bratrovi. Už jí nevidím usmívat se jako dřív. A kdykoliv na to téma přijdu, vyhýbá se mi jako moru a zavře se ve svém pokoji, nebo prostě dělá, že vůbec nic neslyšela. Ani o tetě a strýci už toho moc neslyším. Nebudu zacházet tak daleko, abych řekl, že mě viní z toho, co se stalo jejich synovi, ale můžu říct, že pouhý rozhovor se mnou po telefonu jim přináší nezměrnou bolest. Ztráta dvou cenných členů rodiny mě také mrzí, ale ještě víc mě tíží skutečnost, že jsem jediný, kdo ví, co se jim skutečně stalo. A nemohu to nikomu říct. Asi proto to píšu sem. Snažím se to nějak uzavřít. Ale zdá se, že se nemůžu přiblížit k tomu, abych to, co se mi stalo, hodil za hlavu, ať se snažím sebe víc. Moc mi nepomáhá, že tu groteskní melodii pořád slyším v hlavě, kamkoliv jdu. A že ve spánku pořád vidím ty černé, nelidské oči. Dodnes mám z té události noční můry. A když se probudím, zjistím, že mám oblečení nasáklé potem. A na podlaze jsou louže vody. Ten tvor je pořád někde venku, vím to. Je někde vzadu v Norsku. Je někde v Norsku. Zabíjí lidi stejně, jako to udělalo s mým malým bratrem a s bratrancem. A stále touží po mně. Po tom, který utekl. Jednoho dne se tam možná vrátím, abych tomu učinil přítrž. Ale něco mi říká, že bych to neměl dělat. Má to na lidi nějaký vliv?
který je nutí podřizovat se její vůli. Ale pokud se tam vrátím, pochybuju, že budu mít takové štěstí, jako v době, kdy jsem tam naposledy byl. Jedna noc v lese. Před pár dny jsem popíjel s přáteli a vyměňoval si historky ze starých časů, když mi můj bývalý spolubydlící připomněl kluky, se kterými jsem se kdysi stýkal. Nebo jak říká, tenkrát, když jsi byl s těmi bláznivými pohany v lese. A taky jsem si říkal, že jsem se s nimi docela bavil. Dotyční bláznivý pohané byli Coven, se kterými jsem se setkal, když jsem žil v severní Georgii. Nikdo vám neřekne, že v kopcích severní Georgie je spousta nekřesťanských komunit. Vzhledem k zájmům, které jsem v té době měl, jsem se setkal s pohany, vikany, druidy a mnoha dalšími vyznavači podivných a cizích vír. Většina z nich jsou jen koníčkáři, lidé s letmým zájmem, kteří si v knihovnách nebo v knihkupectvích najdou oddělení mystiky a trochu se vyblbnou. Někteří z nich to však berou velmi vážně. A někdy to dotáhnou až příliš daleko. Tento příběh je o jedné z těchto skupin. Zajímal jsem se o religionistiku a ta mě zavedla do králičí nory, která vedla k obecnému zájmu o okultismus a mystiku. To vedle ke spoustě zaroučivých úvah v zadní části mé vysokoškolské knihovny, kde jsem pročítal staré knihy a dělal si poznámky o podivných tématech a zvláštních věcech. Zajímal jsem se o runy a také jsem se seznámil s Patrikem, neboli Pelinkem, jak si tehdy říkal. Učil mě o runách výměnou za poznámky, které jsem si dělal o výměně energie. Spřátelili jsme se a začali jsme se trochu scházet v kavárně v Dalonega, která se starala o tento druh lidí. Tam jsem se seznámil s Amadím. Jakkoliv jsem byl myšlenkou mystiky nadšený, Amadeus byl divný. Jednoho dne jsem přišel na schůzku s Patrikem a našel vedle něj sedět muže kolem 40. Šedivé vlasy měl spletené do copu na zádech. Na sobě měl poctivý cestovní plášť. Ne jeden z dlouhých kabátů Hot Topic, které tahle parta obvykle nosí. A košily mu zakrývaly stříbrné přívěšky zavěšené na dlouhých kožených řemíncích kolem krku. Když jsem se posadil, upřímně se na mě zadíval. Prsty rozhodně čarodějně pokrčené před očima. A než se Patrik stačil začít představovat, začal mě zasypávat velmi zkoumavými otázkami. Chtěl vědět, co vím o všem možném. Od run, přes tarot, démonologii, až po bylinkářství a všechno mezi tím. Dost jsem toho nastudoval a rád jsem mu své znalosti předvedl. Takže jsme strávili asi hodinu povídáním. Kdybych věděl, co chce, hned bych odešel. To, co jsem mu řekl, na něj musel udělat dojem. Zdá se, že se docela vyznáte. Zdá se, že Pelinek tvé schopnosti nepřeceňoval. Hledám někoho, kdo by s námi šel do lesa na sraz. Potřebuji někoho, kdo by byl schopen postavit a udržovat ochranný kruh kolem našeho tábořiště a působit jako průvodce, zatímco budeme čekat na duchy. Jsem ochotný zaplatit, pokud je ochotný s námi vyrazit na víkend. Dobře, řekl jsem. Ještě chvíli jsme si povídali o tom, co se ode mě očekává. A dospěli jsme k dohodě. Vytvořím jejich ochranný kruh. Budu jim poskytovat uvozovkách vědecké rady. A zabráním jim, aby se zatoulali do lesa v případě, že by si našeho shromáždění něco všimlo. Bylo by to pro ně standardní shromáždění. Sešlo by se na něm asi 20 členů jejich kavenu. A Amadeovi bylo jasné, že by mohlo být hlučné. Dnes by mi dal 250 dolarů a dalších 250 na konci víkendu. Jako chudému studentovi mi to znělo docela dobře. Podobné věci jsem už dělal.
zakládal jsem kroužky a zajišťoval lidi. Tehdy to znělo jako snadných $500. Vzal jsem si u něj peníze a dal se do schánění pár věcí na ten víkend. Potřeboval bych pár věcí, abych to zvládl, ale upřímně jsem nečekal moc víc než nějaké topití v lese a trochu hlídání. Pátek už jsem měl složené komponenty a vydal se na smluvené místo. Rozhodli se nevyužít zavedené tábořiště, ale místo toho se rozhodli tábořit v části lesa, o které prý slyšeli od někoho z našeho okruhu. Po příjezdové cestě jsem našel asi 6 dalších vozidel, většinou starých dodávek. Zrovna když jsem přemýšlel, jak daleko do lesa dojeli, dveře jedné z dodávek se otevřely a z nich vyskočila malá blondýnka v domácích šatech. Říkám malá, ale měřila nejspíš tak 1,90 m. A měla dlouhé rozlítané stříbrné blond vlasy. Zeptala se mě, jak se jmenuju. A když jsem jí to řekl, řekla mi, že se jmenuje Andromeda. Ale můžu jí říkat Angie. A že je to moje průvodkyně na tento víkend. Amadeus říkal, že na tebe mám dávat pozor. Mám ti o víkendu pomáhat se vším, co budeš potřebovat. To by mělo být velkým varovným signálem. Ale tehdy jsem to nějak přešel. Angie nás vedla a šli jsme asi 1 km do lesa. Celou cestu zvatlala o tom, jak moc se na tenhle víkend těšila. Říkala, že Amadeus tuto oblast zkoumal a že si myslí, že je to dobré místo pro obcování s duchy. Tato oblast měla pověst místa, kde se dají spatřit duchové. A Kaven doufal, že se jim podaří navázat kontakt s tím, co v těchto lesích žije. Pořád říkali Kaven. Ale jak se tábořiště blížilo k obzoru, začínal jsem přemýšlet, jestli by nebylo lepší slovo kult. Mítina byla kruh široký asi 30 metrů a uvnitř bylo postaveno asi 12 stanů. Kolem tábořiště se rozprostíral les, starý les, který jakoby nesnášel, když mu někdo vykácí část, aby se v něm mohli utábořit lidé. Uprostřed stanů bylo ohniště, velké ohniště, a kolem něj seděla spousta polystyrenovaných chladicích boxů. Viděl jsem lidi, jak se hemží kolem tábořiště, upravují stany a staví spacáky. Angie mě zavedla k ohniště, kde si Amadeus četl knihu a kouřil něco, co vonilo jako joint. Podíval se na můj batoh a zeptal se, jestli jsem si přivezl dost zásob na to, abych mohl postavit kruh kolem celého tábořiště. Řekl jsem mu, že ano. Ale už jsem počítal a uvědomoval si, že šalvěj, kterou jsem si přinesl, rychle dojde. Přikývl a řekl mi, že ve stanu má další zásoby, kdybych je potřeboval. Také mi řekl, že Angie se mnou bude tento víkend pracovat. Využij, jak uznáš za vhodné. Řekla, chlipný úsměv se mu nedal přehlédnout. To byla červená vlajka číslo 2. Vzhledem k tomu, že většina členů jeho kamenu byly ženy, začínal jsem mít docela dobrou představu o tom, na jakou boudu jsem narazil. Trochu mě to skřípalo, ale pokud jim to nevadilo, kdo jsem byl já, abych je soudil. Už jsem se rozhodl, v jaké funkci Angie ten víkend využiju. A ať už měl Amadeus jakékoliv nápady, nefigurovali v nich. Nebyl jsem proti spaní se ženami, které jsem právě poznal, ale představa, že bych spal s někým, kdo s tím nemusí být 100% srozuměn, pro mě nebyla vhodná. Řekl jsem mu, že si potřebuju postavit stan, ale rychle mi ho sebrala dvojice žen v domácích šatech, které ho začaly stavět poblíž Amadeova velkého, zdobeného stanu. Místo toho jsme se tady s Angie pustili do sestavování ochranného kruhu. Nebudu vás nudit podrobnostmi. Můj postup by vám stejně nejspíš nevyšel. Kolem tábořiště jsme vykopali malý příkop a naplnili ho předměty, které jsem chtěl použít k utěsnění kruhu. Pokud vám to zní hloupě, mě to teď zní také hloupě. Když se na to dívám zpětně optikou času, uvědomuju si, že jsem nebyl o nic méně pomílený než ostatní. Ale to je takový kodex mlčení v těchto komunitách. I když si myslíš, že někdo kecá, držíš hubu, protože nechceš, aby ti ty keci vyčetli. Když máš štěstí, tak z toho vyrosteš. Pokud ne, staneš se jako Amadeus a jeho malý harem. Doufejme však, že doslova.
Když jsme skončili, byl jsem spocený a připravený se na noc usadit. Angie mi vlastně dost pomohla. A jak jsme si povídali, dozvěděl jsem se, že v téhle komunitě vyrostla. Jedna z žen, jejíž vlasy byly velmi podobné těm Angieiným, nám neustále nosila vodu a já jsem začal mít podezření, že Angie by mohla být její dcera. Připravili jsme ingredience a když jsme skončili, dal jsem jí pokyn, aby začala zapalovat svazky šalvie, které jsem rozmístil každých pár metrů. Jakmile se z nich začalo kouřit, zapálil se mi klacík a listy, které jsem tam dal. A doufal, že vytvoří doutnající kruh, který vydrží až do rána. Když jsme se vrátili dovnitř, pronesl jsem nějakou pseudolatinu. Udělal několik nejasně mystických gest rukama a prohlásil kruh za uzavřený. Zdálo se, že to kovanu stačí a začali se rozkládat kolem ohniště. Chladící boxy, jak se ukázalo, byly plné piva. Žena přinesla velký hrnec plný polévkových surovin a postavila ho na věšák nad oheň. Amadeus vynesl ze stanu kufr a viděl jsem, jak rozdává pytlíky s něčím, o čem jsem předpokládal, že jsou to drogy. Zdálo se, že nejčastější drogou jsou houbičky, ale zapaloval se hodně dýmek a nejeden člověk šňupal něco z ruky. Skupinka mladíků poslouchala Amadeovi filozofické výlevy a on se ke mně naklonil, aby mi dal najevo, že moje vedlejší povinnosti pro tento večer mohou začít. Hádal jsem, že mám průvodcovskou službu. Na podobných setkáních jsem už průvodce hrál a málo kdy je to zábava. Jakmile lidé začnou brát drogy a opíjet se. Mým úkolem bylo zajistit, aby se nikdo nezatoulal do lesa. Nikdo nespal na zádech a neutopil se ve vlastních zvracích. A nikdo se nepokoušel skočit do ohně. Amadeus a jeho stádo vydatně popíjeli a hojně užívali. Ale překvapilo mě, jak krotká sešlost to byla. Když jsem chtěl, dostal jsem polévku, přestože jsem jí řekl, že si ji můžu přinést sám. Také zachytila každého, kdo se mi pokusil nabídnout pivo nebo drogu a držela mi po ruce láhev s vodou. Dvakrát nebo třikrát mi pomohla, když jsem potřeboval, aby mi někdo nezakopl do krhu. A byla radost si s ní povídat. Měla znalosti o mnoha stejných věcech jako já. A já jsem zjistil, že se dobře bavím. Přestože jsem byl outsiderem na shromáždění, které bylo pravděpodobně sektou. Zrovna jsem si v duchu vymyslel vtip o Cool Lightovi, když mi byl odnesen hrnec s polévkou a tři ženy vynesly těžkou železnou nádobu, kterou zavěsili na jeho místo. Byla ošklivá a špatně udělaná. Ne krásná věc, na kterou člověk u takových věcí obvykle myslí. Vypadala spíš jako velká konvice na čaj než cokoliv jiného. A ženy do ní začaly strkat svazky bylinek. Netušil jsem, co je to za bylinky. A když jsem se Amadeo zeptal, jen na mě mrkl, zašklebil se. Řekl jsem mu, že jestli mají v plánu zaplavit tábořiště kouřem, nebudu schopný je usměrnit, když budu taky pod vlivem toho, co je v tom hrnci. Otvrkl si. Ten kouř není ani pro tebe, ani pro nás. Ten kouř má přilákat duchy. Cože? Zeptal jsem se. Zavolal všechny k sobě a rozestavil je kolem ohně, když se kotlík začal zahřívat a kouř se začal plíživě šířit. Dobrý večer, děti moje. Jídlo bylo snědeno a kruh byl nastaven naším nejštědřejším průvodcem. Následoval potlesk a já napůl horlivě přikývl. A teď k důvodu, proč jsme tu všichni. Tento kouř přiláká duchy, kteří přibývají v tomto lese. A my si je budeme moci prohlédnout z bezpečné vzdálenosti, protože nebudou moci překročit naši bariéru. Dýmu začalo přibývat. A já viděl, jak si razí cestu nahoru k výtoku a přes tábořiště. Byl příšerně cítit, jako hořící syrup. Ale nezdálo se, že by na někoho příliš působil. Většina z nich se už potácela na houbách nebo na různých jiných věcech a kouř jim nedělal nic víc, než že jim dělal vrásky na čele. Zatímco se začal valit ven a byliny se zapalovaly, Amadeus pokračoval v hovoru o filozofii a magii a spoustě dalších věcí. Jeho stoupenci poslušně seděli a viseli na každém jeho slově. A já se snažil být zdvořilý, zatímco jsem kontroloval svůj telefon, jestli mám signál.
Žádnému překvapení jsem neměla ani čárku. Takže jsem ho odložil a snažil se tvářit, že mě Amadeův improvizovaný TED Talk zajímá. Asi po 30 minutách jsem začal slyšet zvuky v lese. Kouř už byl docela hustý. Amadeus přednášel svou disertaci v mlžném břehu, když jsem začal slyšet zvuky. Zmínil jsem se o tom Amadeovi a on byl dost zrušený. Dal pokyn svým následovníkům, aby začali zpívat. A vzal to jako první, když ho začali kopírovat roztřeseným, vlnivým tónem. Stal jsem a šel na okraj kruhu. Tak nějak jsem usoudil, že kouř rozrušil některé z přírodních živočichů. A chtěl jsem se podívat, co jsme přilákali za pozornost. Byla polovina léta a představa, že jsme naštvali medvěda nebo malou skupinku kojotů či divokých psů, nebyla mimo realitu. Stál jsem na okraji kruhu. Nechtěl jsem ho porušit a narušit ochranné kouzlo. A mžoural jsem do temného lesa. Pokud jste nikdy netábořili v opravdovém lese, první, co vám dojde, je, že je tam opravdu tma. Vím, že to zní samozřejmě, ale je to jiný druh tmy než běžná městská tma. V lese se musíte opravdu vypořádat jen s vnikáním měsíce v noci. A když táborák začal polevovat ze svého normálního řevu, byla mimo kruh, který jsem si vytvořil, velká tma. Přimouřil jsem oči a rozhlédl se. Ale upřímně řečeno, medvěd by mi mohl rozflákat obličej dřív, než bych ho zahlédl. Slyšel jsem, jak tam venku něco křupe. Něco, co znělo jako něco velkého. Vrátil jsem se k ohni. Stádo stále zpívalo a vřeštělo. A já slyšel křupavé zvuky přicházející z několika míst najednou. Slyšel naše volání! Amadeus se zaradoval. Tu chvíli se stromy začaly třást. V lese jsem viděl stíny stromů, které se třásly a prudce do sebe strkaly. Všude kolem praskaly větvičky. Něco škrábalo kůru stromů, která se zlostně odlupovala. Ať už to bylo cokoliv, stále to mlátilo do stromů kolem tábořiště. Říkám oni, protože to nebyl jen jeden strom, který se třásl. Byly to dva. Pak tři. Pak sedm. A zanedlouho to vypadalo, že se celý les snaží zvednout a odejít. Nad zvukem třesoucích se stromů a praskajících větví jsem slyšel i zvuky zvířat. Slyšel jsem psy, kočky, ptáky, jeleny, vrčení medvěda, vrkání koní a to všechno v okolí tábořiště. Byl jsem přítomen podivným věcem. Věcem, díky nim jsem se cítil docela jistý ve svém přesvědčení, že tam venku něco je. Ale tohle bylo jiné. Tohle bylo vyloženě děsivé. Kaven byl však nadšený. Na tohle zřejmě čekali a rychle se přesunuli na okraj kruhu, aby mohli vidět to, kvůli čemu přišli. Já jsem se však vrátil do stanu, abych si něco vytáhl z brašny. Už jsem s tím byl tak nějak hotový. Magie se dostala docela rychle do reality a já se chtěl podívat, co přesně tam venku je. Pořád jsem si myslel, že náš kouř naštval stádo jelenů, nebo možná smečku divokých psů, možná dokonce medvěda. A nechtěl jsem se najednou stát večeří pro něco velkého a naštvaného. Přibalil jsem si velké světlo, které jsem dostal od táty k minulým Vánocům a chtěl jsem ho právě teď víc než cokoliv jiného v životě. Když jsem s ním vyšel ven, rozsvítil jsem velký úsek lesa. Jeden z kluků, kteří seděli za Mádejem, mi ho asi po 20 vteřinách vyrazili z ruky. Ale to bylo o 15 vteřin déle, než jsem potřeboval. Když jsem jelena spatřil, téměř jsem si oddechl. Tedy, ne jelena, ne tak docela. Měl parohy, takže jsem hádal, že je to vlastně jelen. A rohy však byly dlouhé a hroty se vinuly jako liány. Stálo na zadních nohách a drhlo kopyty ostrom způsobem, který mi u jelena připadal poněkud zvláštní. Slyšel jsem o mladých jelenech, kteří se otírají parožím o stromy,
Většinou proto, aby se zbavili sametu nebo aby si podrbali svrap. Ale nikdy jsem neslyšel o tom, že by se otírali kopyty o stromy. Když otočil hlavu, aby se podíval na světlo, oči mu zářily jako psům v blesku fotoaparátu. Když otočil hlavu, viděl jsem, že polovina sametové kůže je potrhaná a ukazuje svaly obličeje a kosti pod nimi. To všechno jsem si uvědomil, než mi světlo vyrazilo z ruky a ustoupil jsem od kruhu. Najednou jsem nic z toho nechtěl. Lidé stáli kolem okrajů kruhu a když jsem couval, viděl jsem, jak někdo překročil příkop a šel do lesa. Ostatní ho následovali. Vstoupili do příkopu a šňupali šalvěj. Tím se v kruhu vytvářely díry. To by umožnilo tomu, co tam bylo, proniknout do našeho tábořiště. Podle mého názoru jsme už byli prolomeni a tahle práce se právě stala dost nebezpečnou. Naprosto bez ostychu říkám, že jsem šel ke svému stanu. Vyhrabal visací zámek, zamkl stan zevnitř a zůstal tam až do rána. Když jsem si kolem sebe natáhl spacák, slyšel jsem lidi před stanem. Od tančícího ohniště jsem viděl i stíny věcí v tábořišti. Některé z nich chodili po dvou, ale některé i po čtyřech. Někteří lidé venku se smáli, jiní plakali. A pár jich určitě křičelo, když se nořili do temného lesa. Klepal jsem se strachy až do rána. A když vysvětlo slunce, sebral jsem si věci a vylezl ven. Tábořiště ale nebylo nějaká obětní jáma. Viděl jsem lidi ležet kolem tábořiště, některé v různém stavu svlečení, a prostor kolem ohniště byl zdemolovaný. Chladící boxy byly rozmácené, plechovky od piva rozdupané a potrhané a všude se válela rozházená zelenina a obaly od jídla. Po Amádeovi nebylo ani stopy. Už jsem ho nikdy neviděl a Patrik říkal, že o něm po té noci nikdo neslyšel. Jeho kaven se poté rozplynul a ani já jsem o nikom z nich už nikdy neslyšel. Nikdy mi nevyplatili druhou polovinu honoráře, ale předpokládal jsem, že to tak bylo správné. Selhal jsem v jejich vedení a jejich rituál se zvrtl. Vím jen, že jsem uběhl kilometr ke svému autu a už jsem se neohlédl. Když jsem se vrátil domů, udělal jsem si malý průzkum. Ukázalo se, že v těch lesích se děje spousta podivných věcí. Lidé hlásili, že viděli světla na obloze, slyšeli podivné zvuky, slyšeli zvířata, která v této oblasti nejsou původní, a celkově měli ti, kdo tam zůstali přes noc, pocit strachu. V těchto lesích se také pohřešují lidé a úřady po nich nikdy nenašly ani stopu. Nebudu tady sedět a tvrdit, že jsem tam venku měl nějaký paranormální zážitek. Nebudu vám tvrdit, že jsem viděl Skinwalkera, Bendiga, mimozemšťana nebo něco podobného. Nebudu vám taky tvrdit, že jsem viděl ducha, kryptida nebo něco takového. Pravděpodobně se stalo to, že Amadu v tom kotli pálil nějakou psychotropní drogu a všichni jsme zažili skupinovou halucinaci nebo tak něco. To jsou věci, které jsem viděl. A to jsou věci, které jsem vyprávěl svým kamarádům, když jsme ten večer seděli a popíjeli u našeho každoročního táboráku. A poté, co jsem jim vyprávěl svůj příběh, se jich víc než pár přesunulo dovnitř. Možná, že temná tma před mým srubem byla teď až příliš temná.